Tak, tady nic, tady je tady za sebou schody na nějaký tý druhý věži, jo. Že tam třeba byly nějaký indicie, nějaký náznaky, co mám odpovědět. Nějaký stopy, nějaký vodítka, prostě nějaký indicie, co mám odpovědět. Tam těm kamenným hlavám. Uvidíme. Ještě zatím netuším, proč bych mě něco měl odpovídat těm hlavám. Jestli mi pak třeba někdo otevřou cestu nebo něco, nevím. Uvidíme. No tady ještě nějaká ta hlava. Ta se mě ptala na to, co chci vědět, nebo co se mě ptala. Co potřebuješ vědět, nebo co chceš vědět, se mě ptala. Nebo co bys rád věděl. Já si to uložím teda. Co mi to tam napsalo? Přečtu znovu, co mi to tam napsalo. Jsem to tam napsalo, napsalo asi třeba to samý. Co vedle té věže. Silence surrounds you at the bottom of the stairs, but for a occasional hissing sounds. Jo, něco trochu jiného to napsal. Ticho obklopuje tebe na konci těch schodů, na konci toho schodiště. Kromě příležitostný sičící zvuk. Ticho obklopuje tebe na konci těch schodů až na občasný sičící zvuk. Kromě mimo příležitostného sičícího zvuku. Ticho tě obklopuje tebe na konci toho schodiště. Až na příležitostný sičící zvuk. Tak už jste tady hadové. Hadi jedni. Jako ticho tě obklopuje vyjma příležitostného sičícího zvuku. Zvuk sičení nějaký, no. Těch hadů. Jo, už to máte zaměřený tady toho, tak ještě tork. Mrknu na rozpis těch kouzel. Ten box stojí se slání 15 many. To tornádo stojí 28 many. No, to by se spíš vyplatilo seslat to tornádo, kdybych místo dvou těch bogů. To jim ubere víc, dost. No to je jedno. Jde to skoro na stejno sice, ale prostě znám jenom jeden bog na ně a bojovníci je dorazí. 27 jim to ubral. Tak to nějak vyjde na stejno, kdybych seslal dva ty bogy nebo jedno to tornádo. Ten bog způsobuje poškození 16 až 32 skupině a to tornádo způsobuje poškození 32 až 64. To je silnější vodost, no. Nebo polovinu silnější. Ne, o polovinu, to je dvakrát silnější. To je dvakrát silnější, no, než ten bok. Ten bok je o polovinu slabší a prostě to tornádo je dvakrát silnější, ne? Než ten bok. Tak.
bok, neboli ta nějaká ta bažina moče, no. To kouzlo, bok prostě. Temple of Sanctuary, Left Tower, chrám Sanctuary, levá věž. Jsem zase nějaký tý levý věži. Satým ubylej světlo. Další hadí, utravní. Tam travná hadí havěť tady. A co ta ledová sprcha dělá? Ledová sprcha, proč to jí 30 bodů many stojí nějak hodně? A obírá 16 až 32 životů jen v skupině Monster. Musím dát na ně ledovou bouli, na ty hady. To prdele, co to bylo? Jsem se šlapnul do nějaký pasti. Co se mi dělají prdel? Nemůžu nic proskoumat, jsem slepej. No. Tady kouzlo vylečí slepotu. To na mě to kouzlo. Musela být nějaká past schovaná, nebo co? Jak to oslepilo tu partu? A corpse lies before you, on the ground. The dead body is covered with bites and teeth marks. The skin is blood-red blue and green. Nějaká mrtvola leží před tebou na té zemi. To mrtvé tělo je pokryté kousanci a zubovými značkami a znakami od zubů. Znakami, jako značkami od zubů. Jako. Teeth, jako kousanci od zubu, že jo? Teeth. Zuby, mark. Stopa, otisk, otisky od zubu. A otiskama od zubu, jo. Takže nějaká mrtvola leží před tebou na té zemi. To mrtvé tělo je pokryté kousanci a zubovými otisky, otisky od zubu. Tak už je modrá a zelená blood-red blue. Tak to vybledla modrá blood-red. Skvrny a skvrny na flétvíček, zejména na kůži. Kaňka. Poskvrnit, pokaňkať, zamazat, jsou skvrny. Poskvrněná, pokaňkaná, poskvrněná modrá. A zelená. Že jsou na ní nějaký modrý a zelený skrně na ty kůži asi. Asi jo. Musím to proskoumat. Tu mrtvolu, tu kostru. Near the corpse you find some objects and gold coins. Blízko té mrtvoly ty nacházíš nějaké objekty a zlaté mince. Snake ring, hadí prsten. K
kroužkové zbroj, kroužková brnění, vycházející hvězda, kožené boty, kovová helma. Tady je nějaký ten tvar many, že jo? Silný. Silný tvar many. Lektvarné léčení, asi paralýzy, že jo? To šoupnu k Satým. Tohle k Torgovi. Ty loučím tady nechám, ty mrtvole. Ještě silkově vyléč tu slepotu. Ne, tady je průchozí zeď. Abych se vyhnul tady tomu hadímu symbolu na té zemi. Koukám se nějaká ta hlava kamená. Jsou hadě, no. Pak je zajímavý, že můžeme útočit na něj, když ty postavy jsou oslepený, že jo. Tak možná mají asi sníženou pravděpodobnou zásahu, asi se předpokládám. Když jak Trastrik může kouzlit, když je taky oslepený. Se asi v boji nepočítá ta slepota. Can I do for you? Co můžu já udělat pro tebe? Co můžu já udělat pro vás? Co můžu já udělat pro tebe? Co můžu já udělat pro vás? Světlo 3. Tady je to průchozí. Ne, já jsem to stoupnul, sakra. Jsem šel pospátku, ne, jsem to přehlíd. Tady je další ta kamenná hlava. Why have you disturbed me? Proč jsi mě vyrušil? Proč jste mě vyrušili?